Tak popravdě řečeno, má příprava nebyla žádná, protože prezentaci a obhajobu toho vyučujícího prováděli děti. Víceméně mě tady překvapili, poprvé jsem obhajobu viděla až tady. Složili písničku se slovy o mně a byla to moc pěkná písnička, dobře se poslouchala, protože tam byly samé hezké slova. Jako na jedné straně obrovská radost a na druhé straně velká zodpovědnost, jako takové prostě, že pocity, že teď to musím mnohonásobně všechno vrátit, to, co vlastně jsem získala, jako tady tu radost a to všechno, co prožívám, že to musím teď vrátit jim. Ten výběr je vždycky složitý, protože do toho regionálního kola postupují zpravidla už učitelé, které si děti sami de facto nominovali a děti jsou přesvědčeni, že ten jejich učitel je nejlepší v České republice. Tak pak je těžké vybírat a přesvědčovat děti, že někdo by mohl být druhý, třetí, čtvrtý. To je na tom to nejtěžší. Nedokážu to odhadnout, v čem jsem jiná. Prostě se snažím jednat s dětmi tak, aby jsme měli k sobě pěkný vztah, aby tam byl vztah důvěry, vztah spolehlivosti a abych hlavně připravila do života.